1968. V průběhu dvou měsíců bylo v chudinské čtvrti Londýna brutálně zavražděno 5 prostitutek způsobem, jaký dosud nikdo neviděl. Pachatel nebyl nikdy dopaden. Po mnoha letech se z ní stala legenda. Legenda jménem Jack Rozpalovač. 9. listopad, počasí na vlivu. V ulicích křípnul pas, zima se vrací. Toulat se do rozesní je víc než ošidný. Já přesou jsem ven, mám tady práci dřív, než začne den. Půlnoc se blíží Londýna. Jen pot a moč je všechno, co z ní zbyt. Půlnoc se blíží Londýna. To se letí, bude zářit moje velký dílo. Chci vás slyšet! Nikdo se nedoví, že počela jsem tu, s kterou se si nám čekal, nebavil.